že já děkuju. To byl vlastně konec a já jsem to tady napadl, že to měl nějak shrnout, ale nakonec jsem si řekl, že ukážu pár principů vlastně Elinor Ostromové nebo vlastně jejího týmu. Kdo byla Elinor Ostromová? Elinor Ostromová byla první nositelka Nobelovy ceny za ekonomii. První žena, která dostala Nobelovu cenu za ekonomii. A dostala to vlastně za to, že se zabývala problematikou commons. Můžeme říct, nebo říkáme, zavádíme znova ten termín občin, to znamená to, co máme společné. Nejlépe si můžeme představit vzduch, vodu, ale třeba obecní lesy, chodníky ve městě, ulice a tak dále. Vlastně to, co je zajímavé na tom, a to, co jsme tady slyšeli v těch debatách, co se tu nesli, bylo, jak je vlastně možné vybudovat společenství, které bude spolupracovat, které si tu správu toho obecného vlastnictví, nebo správu toho klubového vlastnictví, to znamená to, co máme společné, třeba družstva, ale klubové vlastnictví jsou vlastně i akciové společnosti, protože akciová společnost není privátní vlastnictví. A spousta akcionářů dneska, jako kdo jsou akcionáři? Dneska největší světoví akcionáři jsou důchodci. A samozřejmě oni nemůžou ovládat jako ty akciové společnosti. British Petroleum vlastní důchodové fondy, já nevím, z kolika procent. Takže já si myslím, že oni provedli studie na stovek projektů od Nepálu přes východní Evropu až po Spojené státy a nějaké inuity na severu. A ukázalo se, vlastně z toho vyplynulo několik věcí. Za prvé, tady bylo nejprve, budu mluvit o těch vlastnostech zdrojů, to je to, co musí ten zdroj, který budeme zprovovat, ať už je to třeba zamlažovací systém nebo obecní lesní. Za prvé, to musí být možnost toho proveditelného zlepšení, že ti lidé vidí, že tady je reálné proveditelné zlepšení. Musí být stanoveny, nebo musí být možnost stanovit indikátor. To znamená informace o tom, jak se ten systém zlepšuje a jestli to skutečně přináší tu změnu, která existuje. Předvídatelnost. To znamená, že jestliže třeba spravujeme ten les, tak musí být jasné, co pro koho z nás to bude znamenat. A za čtvrté, je to nějaký prostorový rozsah, který je pro nás pochopitelný. Takové to mysli globálně, my lokálně, tady dostává ten praktický význam. My prostě samozřejmě nemůžeme úplně řešit ty věci, které jsou po celém světě, ale můžeme tomu přispívat v těch věcech, které rozumíme na té naší úrovni. To znamená nenabrat si, jak to zaznělo, také nenabrat si věci, které nemůžeme řešit a prostě být frustrovaný, prostě přistupovat k tomu nějakým rozumným způsobem. Vlastnosti přisvojovatelů, to jsou ti, přisvojovatelé jsou ti, kteří vlastně to začínají spravovat. Musí mít nějaký společný rys, to znamená, že ten zdroj, který budou spravovat, se jich nějak dotýká. Je nesmyslné, abyste se stávali členy nějaké komunity, protože vám sympatická, je tam nějaký sympatický člověk nebo člověčka, ale jako vlastně nic jiného s tím nemáte společný. To je opravdu nějaký ten společný rys. Společné porozumění. Musíme tomu zdroji rozumět. Chápat, o co se jedná. Ne se vrhnout do nějaké věci, které prostě nerozumíme a pak nás to převálcuje. Nízká výnosová míra nebo diskontní sazba. Prostě nemůžeme očekávat, taky už to tady zaznělo od několika řečníků, že nám toho hned přinese výnos. Musíme počítat s tím, že odkladem těch zisků. Důvěra a reciprocita, to je jedna z věcí, když jsem tady poslouchal třeba kolegu Zahradníka, důvěra a reciprocita si myslím, že je velkým problémem, se kterým se potýkáme v Čechách a zkušenosti z alternativy zdola, naše zkušenosti z praxe tomu nasvědčují, že prostě ten vstup do společenství, na které se budeme spolehat a které nám vrátí to, co mu dáme, je tady velmi
na výsady funguje ještě ta nepřímá reciprocita, kterou bych uvedl třeba například v supermarketu, kde ano, my jako intelektuálové můžeme říkat, jako my budeme nakupovat tedy zboží od těch maloproducentů, ale bohužel my nevidíme tu nepřímou reciprocitu, že by ti producenti spolupracovali mezi sebou. Jako my, a jenom ta naše spolupráce tím, že budeme uplatit ten bedničkový nákup nebo budeme chodit do lokálního obchodu, pokud prostě producenti nejsou schopni nám nabídnout alternativu těm supermarketům, jako to bylo třeba za první republiky, tak prostě můžou počítat s tím, že my sami to řešíme. No, tak přímá i nepřímá reciprocita tady hrají velkou roli. Autonomie, zase to tu zaznělo několikrát v tom, co jsme si říkali, prostě to rozhodování toho tělesa o správě těch zdrojů musí být autonomní. Ne, že my si něco připravíme krásný projekt, který nám v komunitě může fungovat a pak do toho vstoupí policie, soudy, parlament s tím, že nám řekne ne, takhle to nejde. Ta autonomie a důvěra, to, že to bude fungovat, je důležitá. A pak něco, co je v Čechách velkým problémem, a to jsou předchozí organizační zkušenosti. My v Čechách nemáme takřka žádné organizační zkušenosti. A pokud je máme, tak jsou většinou špatné. Já jsem bohužel teda členem několika, a byl jsem členem několika desítek správních rad, do kterých mě povolali, a jako většinou to byla katastrofa. Jednání našeho parlamentu, a tady byla to může dosvědčit, je horší než jednání prostě vesnické rady, někde uprostřed duše, frice. To je prostě nesrovnatelné, ale taky ti lidé se musí postarat o svůj budoucnost sami a nikdo tam nepřijde, a v případě, že nebudou mít co být, tak je tam nedovedl, prostě oni se to musí postarat. A taky mají efektivní způsoby jednání, jak to dělat. Jako my jsme se to za těch 25 let do dneška nenaučili a většina jednání správníka, a to i na státní úrovni, kde teda jako ty struktury mají nějakou kontinuitu, tak je katastrofální. Motivace ke změně, tady jsou ty vzorečky, které sociologové dneska trochu používají, ale vlastně to říká jedno, prostě pokud ty přínosy pro nás nejsou dostatečně velké a pro tu signifikantní část společnosti nejsou dost velké a nejsou dost jasné, pak se prostě nestanou. A indikátory je nesmysl, ale tady to, co jsme se často bavili, taky to by často zaznělo, jako nějaký hrabivost nebo egoismus, altruismus, ten workshop pro institucionální rozvoj a analýzu, tady definoval tři skupiny lidí, kteří se můžou měnit, to není, že by někdo takhle byl determinován, takhle se narodí, jako podle Kalvína zemře, protože dostane se do nebe nebo do pekla nebo do očistce, v žádném případě. Máme skupinu podmínečně spolupracujících, to jsou lidi, kteří jsou ochotní za určitých okolností, když se splní ty předchozí podmínky, spolupracovat a dělat věci, které jsou výhodné pro ně, ale mají pozitivní dopad na komunitu. Pak jsou racionální egoisté, to jsou, můžeme říct, hrabivce, musíme to říct takhle negativně, to jsou lidé, kteří prostě jednají tak, aby ten prospěch šel hlavně za nimi. A pak to jsou vlastně ty černí pasažéři prvního řádu. No, ti, kteří se vezou, využívají, hledají rentu, dobyvači renty, no, to jsou oni. A pak máme skupinu, která je vlastně nejproblematičtější, a to jsou lidé bezpodmínečně spolupracující. No, to jsou lidé, kteří se vždycky přikloní na stranu toho, kdo zrovna v tom případě vypadá, že vítězí. To znamená, že jako nehledají konflikt, brání vytváření konfliktů, dobré konflikt je velmi důležitý. A v Čechách je velký problém, že my neumíme řešit konflikty a nechceme řešit konflikty. Ale bez konfliktu, když se prostě dá nedostaneme pro konflikt, otevírá vlastně to další řešení. Ti bezpodmínečně spolupracující právě tomu brání a racionální, a to vyhovuje těm racionálním egoistům, kteří rozvíjejí to, co tady zaznělo, a to, co si velmi dobře říkal, to znamená, že oni využijí toho, co je po potenciálu té komunity, ale nic do ní nevrátí a jenom to využijí. A ukazuje se v těch studiích jednoznačně, a to říkám jako způsob, jak říkal pan Zahraní, jednoznačně se ukazuje, že pokud ti podmínečně spolupracující spolu spolupracují a dokáží se zbavit těch racionálních egoistů, pak skutečně ta samospráva
je efektivnější než ta správa privátní nebo státní, jak o tom mluvil Harding, který právě musel vzdáven esej, u nás se to překládá nesmyslně, tragédie obecní pastviny, tragédie of Commons, vlastně v poměrně nesmyslném esej ukázal, ale na desetiletí předejmu to, že vlastně je potřeba těm lidem to sebrat a dát to buď to privátu nebo stát, aby se o to staral. Ale ta udržitelnost, a to tady zaznělo tam taky několikrát, není možná bez toho, aniž by ti lidé na tom participovali a vzali to za své. A k tomu tedy ta komunikace, ukazuje se, že nejefektivnější komunikace je prostě ta strategie půjčka za oblávku, to znamená, tak jak se chovají jiní ke mně, tak se chovám já k ním a právě otevírá ty konflikty. A to neznamená, že se budeme vraždit, ale právě otevření konfliktu včas zabrání tomu, aby ten konflikt přerostl tu křivku, za které už pak není nic jiného, než jakoby nevratný konflikt a nějaká destrukce. To je jako manželský snu, můžete představit, pokud o tomto problému začnete mluvit dřív, tak je to lepší, než když ten konflikt otevíráte potom před soudem nebo v lepším případě vyjednávačem. Mně přišlo, že vlastně použít ke shrnutí tu Eleanor Ostromovou, která se pohybuje na mezi pravicí, levicí, komunitarismem a komunalismem, je vhodné. A mám ještě teda několik minut k tomu, abychom přijali třeba 5 závěrečný výklad z něho připomínek a dále potom na závěrečnou do panelistů. Takže prosím, 1, 2, 3, 4. Takže můžu František, tak prosím. Vzadu. Já bych měl 3 poznámky k panelistům. Jednak se to říkalo, nekupujte jako v supermarketech, kupujte u farmářů. Vždyť jsem se ptal prodavačky, kde kupuje, a ona byla z bývalé Jugoslávie a říkala, no kupuju bile, protože já jsem z Jugoslávie a tam na trhu máte zboží 3x si nižší než v supermarketu. To vlastně to 3x na tom trhu předražení. Jo. Takže to je jedna věc, že ty farmáři to podávají předražení a druhá věc, že ty supermarkety používají dumping. Takže ten dumping by měl být regulovaný státem a ty věci farmářů jsou opravdu nasytný. A další problém jako lokální ekonomika. Já samozřejmě znám jako venkova to znám na vesnici, ty lidský prostě si dovedli poradit, že byli za ránou socialismu bez masí dně, tak pěstovali králíky, pěstovali slepice, pěstovali kozy, pěstovali krávy, jo, a ty měli masa furt jako dost, takže oni se dovedli postarat. A před revolucí to prostě se rozmohlo pěstování ovcí a oni tam bojovali o každý akr půdy. Jo. A dneska protože už je to v něčem jiném. Ale já jsem se nedozvěděl jako z té lokální ekonomiky, jak chcete zásobovat krajská města, to jsou statisícový ty, a ty pochcípají hady, zatím jako ta lokální ekonomika bude řešit sobě a řešit tady problém té ekonomiky globální, jako jak uživit ty města. A poslední poznámka k těm českým lesům. Já se velice přimlouvám, že si půjde jako slibuje privatizaci českých lesů, aby byly ty lesy privatizované mezi obce. To znamená každá obec, která má na svém katastru český les, aby se stala družstevníkem a stalo se to prostě transformací na družstva. To je jediná cesta, jak prostě ty lesy zachovat a jak prostě ještě udělat nějak něco prospěšného, jak budou rozkradený a vykácený. Děkuju. Já teda jednak jsem tady postradal téma odpadů, který pokládám za velmi naléhavý a důležitý, tak se někdy příště. A druhá věc, ten pan Zemánek zřejmě nepřišel a to téma by mě zajímalo, kde se o tom něco můžu přečíst. Nebo... Sociálních a dopadů těch akademických, které jsme chtěli vlastně.
jak třeba řeší to, jaký reálně ty projekty mají environmentální dopad, kde se dá měřit. Jenom jako chtěla říct, že já bych to naopak politizovala na velmi, protože si myslím, že to velmi důležité, aby byly jako nejlepší právní techniky, aby soudy a policie jako nemohly vlastně toto vlastně toto podněsovat. A prostě si myslím, jako, že ten demokratický je velmi důležitý. A si myslím, že je to skvělá věc, jako když starosta Myslící prodejnu. Takže tak. Já jsem chtěla říct, že poprosím tedy o odpověď na otázku a zároveň závěrečné slovo. Tak já asi jsem na mě jak na ta otázka, nebo nechci to co dávat na všechno. Co se týče toho našeho projektu, tak ten ještě není ukončen, takže nám jsme to nehodnotili. A co se týče do obecní snahy měření kvantifikace environmentálního sociálního dopadu, já mám takovou nedůvěru snahám kvantifikovat v podstatě cokoliv. Takže vím, že existují různé metody. Naše moje kolegyně Eva Frankova, která v tom projektu se podílela na nějakém projektu, kde se sítě TESA, kde se snažili nějakým způsobem zhodnotit ty různý přístupy, které nám přicházejí ze západu, jak to z toho kvantifikovat, jestli budeme se ptát těch lidí, jak jsou spokojení, nebo jo, ale v podstatě já to nevěřím. Jestli pro mě jako HDP považuji za všechny indikátory číselné, je to problematické. Asi jsou nějaké metody, ale já si myslím, že takový ten jako staromodní rozum lidský a hodnocení nebo jen hodnotit, že když vidím, prostě, co ta lidce dělá, tak to řeknu a necítím, že to nějaké jako sofistikované měřit a hrát se na tu objektivní vědu, protože já jsem věděla, já jsem původně studovala přírodní vědu a už tam jsem viděla, jak se dá s těma číslami čakrovat a v těch společenských vědách je to ještě jako legračnější, takže no, tak jako jsou takové snahy, že odnece 3P, třeba se na to podílela, ale jako, není to pro mě priorita, takže něco. A já si ještě zeptám, jestli můžeš nebo smyslat odpovědky nebo naznačit něco k tomu zásobování měst, lokální ekonomika, velký centra. Mluví se třeba o urban agriculture, že velký směr městské zemědělství je snaha, aby lidi prostě měli zahrádky i na městech, což jako i mají. V Británii třeba je to hnutí allotment, takže každý britský občan, kromě občan centrálního Londýna, má právo dostat od obce přidělený pozemek, který by ho uživil. Takže to je jedna možnost. Pak je tady možnost nesnažit se zastavovat okolí těch měst a snažit se podporovat zemědělce okolí měst. Ve Skotsku je myšlenka takového zeleného pásu kolem měst, tom urbánním plánování, kde teda je zákaz vlastně zástavby takové té sídelní kaše. Takže jakoby pěstovat si zemědělci, kteří jsou blízko těch velkých měst, podporovat trhy, kde se vyskytují a propojovat je třeba, aby to nebylo tak drahé, že no, je přímo přímý prodej do těch státních obecních institucí, jako jsou školy, nemocnice a tak dále. A to je tak, co mě k tomu napadá. Příklad je asi Kuba, hodně se mluví o tom, jak Kuba vlastně dokázala přežít ten potenciální hladomor, když vypadl dovoz ropy z Ruska, zrušily se ty vztahy s tím příchodem. Tam teda bylo vyloženě jako snahy pěstovat i ve městech. Je to třeba i v zemích globálního jihu, kde se pěstuje ve městech, nemluví se o tom. Takže něco takového asi, samozřejmě záleží, jak tedy město, jaká je situace, asi třeba někde v Arizoně je to bylo horší, než Nové Anglii, když bych zvládla Spojené státy. K tomu zásobování, ukazoval jsem na tom grafu, že lokální ekonomika je věc, která je v naší společnosti, v české společnosti, někde na samém začátku.
a že za alfa a omegu všeho já teďka v tuhle chvíli považuji osvětu a to si tam by neměla směřovat jenom té spotřebitelské veřejnosti, ale samozřejmě i těm živnostníkům, podnikatelům, prostě na všech úrovních. To znamená, ale vy jako spotřebitelé si můžete vybírat, kdo vám bude dodávat k příkladu tu zeleninu nebo potraviny. Tady Tomáš před dávnou dobou publikoval krásný článek o lokálním multiplikátoru. Zajímejte se o to téma vlastně napovídat k tomuto tématu. A já bych chtěl ještě říci k té politizaci. Já jsem v posledních volbách kandidoval za Piráty do Senátu. Ten výsledek nebyl až tak špatný, ale tam jsem načuchnul vlastně, jak funguje politika. Jestli čekáte, že politici vám udělají zákony příznivé pro to, aby se mohla dělat lokální ekonomika, tak se nedočkáte. Jestli rozjedete lokální ekonomiku jako vy, jako občané, aktivisté a tak dále, takovým způsobem, že politikům se to bude líbit, že si na to můžou namastit body, pak udělají takové zákony, které budou podporovat lokální ekonomiku. Takže vy musíte začít, ne politici. Takže já děkuju. Víceméně tady končí a já bych dal slovo Milanu Smrželi. Jednak bych mu poděkoval za to, že vlastně připravil tu konferenci takhle pro nás. Ale ještě je teda tady otázka k tomu Jirkovi Zemánkovi a tak, aby bys toho Milanu prosím tě potom teda ještě ukončil. Jirka Zemánek se omlouvá, protože je mimo Prahu a je mimořádně pracovně vytížen, ale já jsem ho dostal článek na konec, který bude umístěný teda na velkou ekonomické akademie. Takže je nějaký odkazu Bondy Lenty, Poutnické cesty dělá, tady třeba Máchovou cestu, ale já o tom nechci dál mluvit, protože už je zahájený prostor a zabé, nejsem Zemánek. Ale využívám ještě to posledních několik vteřin a chtěl bych vás pozvat na mimořádnou událost, kterou se nám podařilo v rámci Evropského sdružení Bronislava lokalizovat do Prahy přesně za 4 týdny, 23. listopadu, bude předávání evropských slunečních cen v Senátu České republiky a na stránkách eurosolar.cz, co můžete registrovat. Samozřejmě tam je vstup teda jenom s občanským důkazem a tak dále, protože to se vám dělá. Tak vás tam rád vidím. Takže já děkuju. Ještě je tady taková ta klasická obligátní věc, co znamená prezentace, takže pokud jste si někdo nezapsal, tak buďte té dobroty a zapište se nám tam a ukážeme, jak je to docela efektivní. Doufejme, že z toho bude nějaký zborník, určitě z toho bude video, které bude přístupné. Jak říkám, děkuju. Další věc je, že 27. listopadu, vlastně v předvečer po COP 21. klimatické konference v Paříži, která je takovým závěrečným summitem z těch tří rozhodujících summitů v letošním roce, které jako ažkoliv prošly úplně bez jakéhokoliv povšimnutí veřejnosti, včetně médií, tak jako budou učovat politiku na dalších 15 let dopředu. A zatím to tam nevypadá moc optimisticky. Takže předvečer této závěrečné významné události se bude konat konference, která bude asi taky tady rubriku za Americká akademie Edukol a další organizace Česko proti chudobě. A budeme se snažit právě hledat ty možnosti, jak dál po tom, co se teď děje. Takže ještě jednou děkuju, několikáté, nicméně doufám, že se tady s náma vydrželi a nejdu příští.